Představte si, že každým otočením kola vašeho auta vytváříte neviditelnou stopu znečištění. Dnes odhalíme šokující pravdu o mikroplastech. Proč zrovna mikroplasty? Výzkumy ukazují, že tyto velmi malé částice obsahují toxické chemikálie, které pronikají do všeho, od našeho dýchacího systému až po metabolismus vodních organismů. Jaké jsou tedy dlouhodobé důsledky? Mikroplasty mohou ovlivňovat dýchání, metabolismus a imunitní systém vodních organismů. Mikroplasty byly nalezeny v lidské krvi, mozku i v mateřském mléce. A odkud se berou tyto mikroplasty? Během jediného praní se může uvolnit až 700 000 mikroplastových vláken a sušička uvolňuje až 40krát více. Totiž až 35% mikroplastů na planetě se uvolňuje z textilu a oblečení. Ohromující čísla. Dalším největším zdrojem mikroplastů jsou pneumatiky. Až 95% mikroplastů v dešťové vodě z měst pochází z otěru pneumatik. Každá jízda autem tedy zanechává neviditelnou toxickou stopu. A co tedy můžeme dělat? Při praní textilu z plastu volte nižší teplotu. Omezte sušení v sušičce. A změňte dopravní návyky. Vyměňte auto za chůzi, tramvaj nebo vlak. Tyto nové návyky bychom si měli osvojit. Každé rozhodnutí má tedy vliv. Ať už jde o výběr oblečení, způsob praní nebo volbu dopravy. Drobnými změnami ve svých návycích můžete v dlouhodobém horizontu dokázat mnoho. Děkuji za poslech dnešního dílu, kde odkrýváme neviditelné dopady našich každodenních rozhodnutí.